Přece se nebudeš bát chňapek. Už se blíží. No tak Nelinko, přece by ses nebála, kdy to jsou jenom kuchyňský chňapky. Jak zpátečkuje. Tak to je naše hrdinka. Hrdinka Nelinka, která útočila na paničku. Tak si panička vzala na ochranu chňapky a Nelinka se bála. Dokonce držela v náručí a teď se Nelinka seznamuje s chňapkama. Už bez paničky. Stále ve střehu. Jak tak opatrně jde, jenom to očichává, hele. Budeš mít nový video. Přece se nebudeš bát, Nelinko. A Nelinku už přestali bavit chňapky.